Promiňte, Viktore. Snad to přece jen přijde. Okamžik pravdy. Dobře? Výborně. 20:00. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 13, 14, 15, 16, 17. Čisté světlo! Čisté světlo! Max Bian měl pravdu. Existuje. Mám to. Našel jsem to, podívejte, je bílé. Mělo by mít barvy duhy a zůstává bílé. Není tu žádný rozpil, je to čisté světlo, čisté. Rozumíte tomu? Jsme tu proto, abychom porozuměli.